Město Vsetín uspořádá silvestrovskou oslavu 2023 s programem včetně ohňostroje, a to i přes živou diskuzi občanů na toto téma na sociálních sítích. Argumenty pro pořádání akce jsou ze strany vedení radnice popsány na webu města. Samotný program přiblížila ředitelka Domu kultury. Letošní silvestr bude stejně jako v minulých letech určen zejména pro rodiny s dětmi, takže tomu říkáme dětský silvestr s Austinem. Začíná v 18 hodin a program bude tanečně hudební show Čiperkové. Zábavná show Čiperkové plná písniček, tanců a krásných kostýmů pro široké divácké spektrum by měla nalákat a připravit návštěvníky na symbolické vítání nového roku. Kde se to bude odehrávat? Bude se to odehrávat na prostranství náměstí Svobody, to znamená, co je od kina Vatra směrem k hotelu Vsacan. Tam bude postavené pódium, stejně jako ho mohou Vsetíňané znát z veselých vánočních hodů. Čiperky na pódiu později vystřídají oficiální hosté. Po krátkých proslovech v 19 hodin začne ohňostroj. A to bude taková ta třešnička, ten bombónek. S kama se bude odpalovat ohňostroj, víš se to? Bude to stejně jako v loňských letech, vždycky je to z Domu kultury, z budovy, ze střechy. A ještě pár informací k představení Čiperků. Skupina vznikla v roce 2014. Tvoří 8 mladých zpěváčků a tanečníků, kteří v plyšových kostýmech baví děti po celé České republice. Skupina vydala 3 CD a 3 pohádkové zpěvníky. Velmi oblíbená je také na svém YouTube kanálu.